Vem ju asi trošku bokem, ona tak trošku jako sedí u tratě, až možná blízko. Ne? Nach oben. Ja. Okay. Okay, muss ich nicht. This gate is hill climb or not? Yeah, up. I have to drive it up. Jak jsem těm vůdučkům věřil víc teďka. Ale on tam jede proti digu jako. Nevím proč. On se chtěl jako otočit. Jo, tady se to nějak jako nechce chytnout ty gumy, že? Ich darf damit nicht zu fahren, damit er sich nicht nochmal verliert. Ja. U nás je to ve středu, tady mají nějaký jiný pravidlo. To máme u nás ve středu. Ve středu. It's 15 or 30 points. Co? Jo, teďka je to pokuta. And is there 10 minutes? 10 minutes limit? 10 minute limit. Yes? Okay.
means it's a really difficult gate. Yeah. What? Protože potom to volá o něčeho.